Já, když to za sebe shrnu, tak role učitele při přezkoušení je vlastně hlavně reflektovat důkazy o tom, že se žák učil, že vlastně vzdělavatel svoji roli vykonává dobře a ideálně s využitím veškerého potenciálu dítěte. A hledáme vlastně takové důkazy o učení, které nám umožní objektivně zhodnotit ten jeho studijní pokrok, jak se posunul od února teďka do června. To objektivní hodnocení samozřejmě, pokud hledáme studijní pokrok, spíš je vidět na konkrétních jednotlivých materiálech. Já třeba při přezkoušení preferuji to, že rodina přinese připravené portfolio, vlastně všechny své studijní materiály a já si ho v rychlosti projdu a vidím opravdu ty konkrétní pracovní listy, kterým se to dítě během přezkoušení věnovalo. Samozřejmě jsou i druhy učiva, u kterého je lepší vlastně jakoby ústní přezkoušení nebo třeba i písemné, ale to portfolio, kdy vlastně vidím skutečně, co to dítě dělalo, tak to mně přijde jako nejobjektivnější nástroj, který můžeme, podle kterého vlastně můžeme to dítě potom hodnotit. Jak už jsem říkala, klademe důraz hlavně na ten individuální pokrok dítěte a já jako přezkušující si hlídám hlavně to u každého žáka. Jestli ten žák je vlastně oprávněn podle našeho ŠVP školy postoupit do dalšího pololetí nebo ročníku. Mě tolik nezajímá, jestli by jeho studijní výkon byl na jedničku, na dvojku, na trojku nebo na čtyřku, protože ho osobně nevzdělávám a do nějaké míry vlastně spolupracuji s těmi rodinami tak, že důvěřuji tomu, že když rodič navrhne dítěti dvojku nebo jedničku nebo trojku, takže skutečně on s tím dítětem je každý den a vidí on nejlépe, jak ten studijní pokrok vypadá. Ale já jako učitel mám ŠVP školy, vidím, jaké jsou výstupy a to, co bych měla pohlídat, je, že mi vlastně do dalšího ročníku nepostupuje někdo, kdo ty dané výstupy nesplňuje, alespoň prostě z nějaké části, kterou si vnitřně sama určím. Třeba v soukromých školách je to benevolentnější, že závazné výstupy třeba na prvním stupni jsou tedy ve třetím a v pátém ročníku, to je shodné vlastně i pro státní školy, tak tam se víc dá jakoby nějakým způsobem lavírovat v tom, a jestli dítě ty dané výstupy mělo nebo nemělo splnit v první třídě a postupuje dál nebo ne. Na druhém stupni tam už je to ve většině školních vzdělávacích programů jasně dané, jaké učivo je klíčové, jaké je okrajové a vlastně potom, když mi žák přinese k přezkoušení portfolio, tak já už se dívám opravdu na to, zejména na druhém stupni, jestli prošly vlastně ty jednotlivé, prošly nějakým způsobem ta jednotlivá témata, kterým by se měly věnovat. A pokud některá z nich vynechaly, tak sama pro sebe mám v jednotlivých předmětech určenou hranici toho, co je pro mě prostě klíčové učivo, co chci, aby všichni domoškoláci tak nějak jako aspoň se toho dotkli minimálně. A pak mám nějaké učivo okrajové, kde třeba dávám větší benevolenci, že pokud se to v tomhle ročníku nestihne, tak to přesuneme do toho dalšího. Takže pro mě jako pro přezkoušující je v každé škole důležité znát poměrně detailně ten školní vzdělávací program předmětů, který vyučuji nebo který přezkušuji. A mít sama pro sebe fakt vnitřně ujasněnou hranici, co je pro mě dostatečný studijní pokrok na to, aby dítě postoupilo do dalšího ročníku. A to, jestli jaká je kvalita toho osvojení třeba té znalosti nebo dovednosti, tak to už potom opravdu jako nechávám víc na spolupráci s rodičem. Nikdy jsem třeba nedělala to, že by rodič navrhoval jedničku a já trojku. Většinou se pohybuju spíš, pokud vůbec škola hodnotí známkami, tak většinou jako v rozdílu jednoho stupně. Jo, že vlastně já jako přezkušující, který vidí tu rodinu jednou za půl roku a jednou za čtvrtletí, tak si úplně neumím představit, že bych na bázi jednoho přezkoušení zhoršovala známku o víc než jeden stupeň. Jinak naše role, myslím, je i inspirovat rodiče i žáky k dalšímu rozvoji a případně poskytovat metodickou podporu rodině. Protože teď po těch 7 letech můžu spolehlivě říct, že domácímu vzdělávání se věnuje i spousta rodičů, kteří by se normálně pedagogice nebo didaktice nevěnovali. Takže opravdu často jsou to rodiče, kteří neví, jak některé věci své děti naučit.
ale i přesto jim dává smysl mít děti v domácím vzdělávání, takže těmto rodinám já poskytuji vlastně konzultace, kdykoliv se mi můžou ozvat a probereme to, jak určitou věc dítě naučit. A to, že vstupuje do domácího vzdělávání stále více rodin, kde vlastně ani jeden z rodičů pedagog není, to je prostě trend a myslím, že je dobré tomu jít naproti tím, že těm rodičům metodicky pomáháme. A pak je tady ještě poslední taková naše role, kterou já tam vidím, a to je samozřejmě si všímat toho, jestli z hlediska sociálního a výchovného rozvoje v té rodině všechno pořádku. Měla jsem ve státní škole tu zkušenost, že jsem narazila například na dítě, které se potýkalo s násilím v rodině. Tady k tomu jenom chci říct, že ten problém my konzultujeme s výchovným poradcem a výchovný poradce potom už případně podniká další kroky, které jsou s tím vztažené nebo k tomu se vztahují. Takže takové tři role. My hledáme důkazy o učení žáka, díváme se na jeho individuální studijní pokrok, poskytujeme rodině metodickou podporu a v případě, že máme pochyby o tom, jestli rodičovská povinnost vůči dítěti té péče je dobře vykonávána, tak případně kontaktovat výchovného poradce. No a napravo vidíte takový citát z Murphyho zákonu, který já často slýchám od rodičů, vždycky, když vstupují do domácího vzdělávání, tak hlavně se prostě bojíme, aby u toho přezkoušení jako moc to naše dítě nechybovalo. Zákon zkoušení, tak jak se ho představují domškoláčtí rodiče, je, že to, co žák neumí, učitel zjistí během jedné minuty, ale to, co žák umí, ho nezajímá. A já vždycky učitelům říkám, tomuhle my nechceme dostat, tady tomu Murphymu zákonu, a my chceme hledat to, co žáci umí. Já třeba osobně to mám tak, že si mohu v soukromých školách dovolit se vlastně dívat víceméně výhradně na to, co žák umí, a pokud narazím na oblast, kterou neumí, tak to konzultuji s rodičem a nějak vlastně jakoby v tom, když to řeknu drsně, nekoupu toho žáka, jo, v té chybě. Snažím se spíš při přezkoušení, když narazíme na chyby, tak to společně opravíme. Spíš se zaměřuji na to vlastně, jaká je práce s chybou celkově v té rodině. Jestli dítě už si umí samo chybu najít a opravit, tak tohle je pro mě spíš důležité u přezkoušení, než to, že bych pátrala potom, jestli skutečně umí všechny, vyjmenovat všechny státy Evropské unie, a pokud to neumí, tak se tomu divíme společně, to rozhodně ne. Takhle myslím, to je nejlepší cesta, jak žáky od domácího vzdělávání, nebo respektive rodiče od domácího vzdělávání odradit a žákům zkazit motivaci k učení. Takže nehledejme chyby a pojďme se dívat na to, co skutečně umí. Tak. Já určitě doporučuji, pokud jste tak již neučinili, já věřím, že většina z vás ano, ale pokud jste tak ještě neučinili, tak před přezkoušením rodinu kontaktovat telefonicky nebo se s nimi dát osobní schůzku a snažit se tu rodinu více poznat. Ono totiž často vlastně z té žádosti o domácí vzdělávání není úplně jasně poznat, jaká rodina k vám do domácího vzdělávání přichází. Zároveň rodiny ani děti nejsou stejné a je fajn vlastně vidět, s kým budeme mít tu čest a případně podle toho s tou rodinou vyjednat podmínky přezkoušení. Dám příklad, pokud vlastně se třeba do naší školy přihlásí domškola, který má Aspergerův syndrom a my prostě víme, že je pro něj náročný ten kontakt s cizími lidmi v cizím prostředí, tak je možné s tou rodinou třeba vyjednat, že vy je přezkoušíte u nich doma. Ale tohle všechno je potřeba řešit s předstihem, prostě nenechávat to na poslední chvíli a samozřejmě tyhle výjimky jako bez nějakého standardního průběhu toho přezkoušení a poskytovat těm rodinám, které to opravdu potřebují. Při úvodní schůzce, nebo pokud jim teď budete třeba volat, že jste si uvědomili, že je vlastně neznáte osobně a chcete jim zavolat, tak se zeptejte na předchozí prospěch žáka nebo třeba i průběh školky, pokud je to první ročník.
je fajn se třeba zeptat i na to, kdo se dítěti pravidelně věnuje, nebo jaké je to zázemí rodiny pro výuku. A můžete zjistit, že jsou rodiče sami učitelé, nebo naopak, že nejsou a že třeba budou potřebovat právě nějakou metodickou podporu. Zároveň je také fajn vědět, jaká je ta vzdělávací vize rodiny vůbec celkově a jaké byly jejich důvody pro individuální vzdělávání. Já musím říct, že v Česku se vlastně tahle sféra vzdělávací vize v domácím vzdělávání je velmi široká. Ať už tu máme křesťanské rodiny, které vstoupily do domácího vzdělávání vlastně jako z nějakých eticko-morálních důvodů, a máme tady prostě rodiny, které žijí alternativně, máme tady ale i rodiny, které cestují, rodiny sportovců, dětí s nadáním, tihle všichni jsou v domácím vzdělávání. A opravdu každá ta rodina má svoji motivaci a svoji vizi, proč do domácího vzdělávání šli, a u přezkoušení je fajn o tom vědět. Neříkám, že to musíme jako přezkušující zohledovat, jaká je jejich vize, ale je fajn o ní vědět. Je to z toho důvodu, že se pak můžete setkat s tím, že rodiny některý obsah výuky vynechaly, a je to prostě právě z nějakých jakoby důvodů vize. A tam potom je to už na diskuzi s tou rodinou, jak to bude vlastně nahrazeno, nebo co s tím. Tak. S každou rodinou je fajn i domluvit, jestli důkazy o učení pro vás schraňují elektronicky, písemně, anebo obě varianty. Já doporučuji vždycky za školu to předem určit, jaká je ta preferovaná varianta, jestli chcete vidět papírové portfolio nebo elektronické portfolio. A pak ještě zvlášť pro jednotlivé předměty stanovit třeba nějaké další formy přezkoušení. Ještě se k tomu dál dostaneme, ale určitě doporučuji jako ten hlavní přezkušovací nástroj zvolit portfolio, a to z toho důvodu, že tam je opravdu nejlépe vidět ten individuální pokrok, který my vlastně máme povinnost hodnotit.